Ahoj, já jsem u dalšího videa. Dneska si vidíme, že pár to dneska je svonu. A co to ne? Dneska se pojedeme jedině za tým. Kdo to zná, to je to auto, tak to je to auto potřeba jinou zajímavý na skáru. Jenže zemřel, bylo to 40, to je auto. No a dneska máme posacený a to je šíje, zkoušel jsem tu za. Když jsem začal natáčet, jsem to auto zkoušel a to je jako dost rychlý, na to by to bylo nějaký ovládatelný, na to je trošičku těžký. Mírček je taktéž posadcený. To je strašně nějaká, musím se dát do toho nějakou. Pojedeme se po celé mapě. Takže začínáme. Já nevím, kudy jet, samozřejmě. To je tady. Šílený. Já musím úplně já to dodělám, protože to bude je strašný. Tak. Už tam je benzína, že jo, ale nevím, co je z té tři. Tam myslím, že je město, ale nevím, jestli si jist. Si jenom to můžeš dělat i divky. To je kostel, ne jo. Tak to se mi to vypadá. Tak, tohle je ten velmi zbytl s kostem. Nevím, proč to je ve fajku, který jsme pěli. To je tak spojnice. Myslím, že jsem už to ukázal, ale nejsem si jistý. Prostě jenom je kostel. Víš, že to by měl být skoro, ne? No, jak. Měl model, ale. Je tam už nějaký. Nepušu. To je na této auto. Hele, to auto můžeme udělat taky trochu vyjít. Já to tady jsem za tým. Něco to taky strašně vidí, že to pořád ceny. A to úplně jako... Dobře, takže... Musí nějak stát, takže... Ne, pojďme jsem dělal počet. Tady ještě to nebo. To je potřeba, to je CS. Jo, to se já říkám. Park.
You did the same to you guys. Miss me. You do it. Jo, a můžeme jít tam. To se objeví. A jdeme se zpět. A kde je kostel? Jsou dobře obchody. Já už benzínka. Já to by se jel i pořádně, že jo. Tichuji, to zase žije, tichuji. Ty jsou jen dva tunely. Ne, tři to je, pozor, tři. What the fuck? To jestli se tam tím autem já vydám, vole. Jako jo, vydám se, ale musím jít opraceně, vole. Tohle takhle zopakovat. A víš, jak ty kde to takhle cítat, jo. Jo, a jestli nevidět ani po těch kůlkách nic, prostě to tady nezvíčitelné. I to skvěle pozornitelné. Když není. To jsem nechyl. Tak. Víš jo? Některý mám spoustu zbraní. Mali Butterfield, kandestrikovský. Zbraně může se ji ukázat, ale funguje to si všechny. Jo, prostě. Takže mají kandu sekty, ale to je Bizon. Co to funguje, to se ještě nože. Ano, pak je tady tý fotoskrýny, ty žiju blbne. Ty jsou ještě tohle. Dinksy, ještě ty. Tyhle. Jo, to je to všechno funguje. I s tím jedním. To kde ještě. Je tady toho spousta. I energy je taky. To se mi přiházelo, jo? To se nějak... Nevím co. Nevím.
Jiggy Super. Bude spate kýk. This is Sparta! Prostě studna, no to zná takový. To už taky je takový zemnější. Tady je na kolik je to metru. No prostě toho je víc. Z těch zbraní a to všeho. Když jsem nejistý to. Jdeme taky nevízí, to je. Hm. Ty bude zkasik. Ty jsi bude fungoval. To taky znáte, že ty kočky. Look at the wheelbase. No, but this will do it. And then take the webinar door. Which? Well, I find space to them. Tam budeme MBZčka, kterých jde taky víc. Bude takhle silný. A drží se to. Drží kurve. Dobře. Dobře. Figuruji tam nějak vrbné. Tady tu mě taky blbnou. To už není znáte, ne? Z... To. To už jde, že mi tady to funguje, takže... I ty jsi něco strašně rychlý. To vím. A pak je tady funny. To zůstalo pořádno, ráno. Takže to bude na 13. jo. Takže já jsem se zvířil, že to se vyšší. Genshin Impact, tady jsou bossové. A normální mini bossové. Myslím. Já jsem to... Už jsem to dal, ale nedal jsem se zaště někdo nejít. Malý si, tak jenom se... To je Nico Bellic, stůj. Co tam je s očima, Nico? Pojení, to jsem. Jo, my jsme prostě Facebook. My jsme zvedli na fu... Uj. To chodí, když se mi bylo, bylo tady tam, Fancy Freddy's mapě. Takže to není chyba. Outas, funguje, pak tady jsou tu animaci, jo, pak tady je Security Beach. Tohle je, jo, skrytá pětky, online. Pak je tady Sans, trochu menší postava, ale nějak si nic umí. Don't buy it and hit. Oj, to bude funný. Ještí anime, Ono věd, něco tady.
pak tady jsou ještě různý... Pak tady jsou ty vozidla. Tady je ten Dodge. A mě víc ho nebyl a nemá. Bože, tady, tady to nevím, ty textury, jak to je tam a tam, nebo jak se to vypice, tak trošičku, tak se tam chybí. Ono jsou wheelbase. A to mám i tady. Tak se všichni. Nebo tady knock movie, Genshin Impact, tyhle, a pak tady se kdybyč. Ne, tady jsou text, test, 2D, next box. Zkusím. Okej, tak ten zemřel i hned. Zbraně. To je tady, jo. To je nějaký spawner. Čekaj ti. Ano, tady jsou tyhle ty. Boje ze vyfedy, tady jsou usení, ale tady jsou. Jsou šídaj. Tady to. Vypadá dost cool, musí být nebo s tím a tím. No, to jsou prostě textury. Tak, kdyby to mohla gejt, je to tak skýfne. No to vůbec ne. Vypadá divně a tohle co. No to vůbec ne. OK. Bylo, že tady má někdo užený. Je i ty duplikovací. Což se dívím, že to nějak je. A nevím, kolik to je, víc. A jak to prostě je. Jo. A je ještě. To je ještě. Jo. To budu pořád, jo. A já se to tu smyslu. Tak. To je ale... To je to skvělý. Já se nějak se... Jo, a nám bude taky tady, jako se na té. Tak skvělý, taky ta. Fakt skvělý. Tady jsem ho vyhlas s okytou. Oni se vežu a zatím... Čus. Tomorrow is...